Já jsem se vrátila z takového hodně rychlého nákupu teď z Alberta, tak jsem si říkala, že bych vám ukázala, co jsem koupila. Takže koupila jsem Honzovi tady nějakého pstruha, rajčátka, dvoje ovesné vločky, tady ty červené papriky, svazek řetkviček, obrovský pytel baby špenátu, džus. Koupila jsem si teda dva birely, protože kluci si teda hrajou z Plzní, tak jsem si říkala, že bych si k tomu mohla dát jako birel. A tady to hrozno úplně miluju. Konečně jsem sehnala tu rybí omáčku a bez srandy, tam byla poslední. Květák, řapíkatej celer, nevím, jestli jsem už říkala. Tady tyhle rýžové chlebíčky. Tak jsem si tady koupila jeden čaj do práce, protože tam máme samý ovocný. Pak tady takový mix salátu všeho chuti. To je taková rychlovka, když pak se děláte jenom salát, tak to tam prostě můžete do toho hodit. Pak tady to arašidový máslo nebo pomazánku, úplně nevím, co to je teď. Jo, arašidová pomazánka. Ta klasická, mě přijde, že se dá se na jenom v Albertu, tak to už mi došlo nějakou dobu, tak to a je to jemný. A poslední věc, tady ty dvě mozzarelly. To můžete dát taky na cokoliv. Já to někdy dělám místo, jako když máme chuť na smažák, tak prostě udělám tady tohle, to vám určitě někdy ukážu ve vlogu, protože to je taková zdravější varianta a můžete dát do salátu nebo jen tak s rajčátkem a tak dále. Takže to byl takový můj rychlohol, ale prostě už jsme skoro doma neměli žádnou zeleninu a nebyla tady žádná ryba, co bych mohla Honzovi udělat a chyběly mi i ty vločky a jsem hrozně ráda, že mám tu rybí omáčku a tak. No my půjdeme asi s toho všem teď na procházku, protože už mi tady začíná kníčet. Tak ahoj, vítejte u nového vlogu. Dneska máme sobotu a já jsem akorát dotočila video na tuhle neděli a jsou to tipy na lepší a kvalitnější spánek, tak doufám, že se vám budou líbit a určitě nějaký vyzkoušíte. Jsou to teda věci, kterýma se já normálně řídím, takže mám to odzkoušený. A ta už je akorát s našima na zahradě. Já jsem doma sama. Dneska se moc nic zajímavého zatím nedělo, jak jste mohli si všimnout, tak jsem byla ráno na nákupu, jenom tak jako rychlým, nebo na nákupu, takový rychlej nákup, jenom jsem potřeba koupit nějakou zeleninu a věci, co nám došly. Honza je na tréninku a venku je naprosto neskutečně nádherně. Já myslím, že na to jsme se těšili úplně všichni. Úplně to sluníčko, úplně jak to... Mně přijde, že úplně jsme všichni nabrali zase nějakou jako energii a je venku teplo. Jako samozřejmě ten sníh byl krásný, ale prostě tady to, když vám venku svítí a ráno se probudíte a svítí vám sluníčko, to se prostě... To je prostě věc, kterou my v životě potřebujeme, samozřejmě. Dneska nevím, co se bude dít zajímavého zatím. Určitě bych vám chtěla ukázat, co dělám dneska na večeru, protože... Nevím, jestli bude on za se mnou jíst, protože mají podle mě večeři s týmem, ale... Já se budu dělat dneska takovou svoji klasiku, když Honza není doma nebo nevečeříme spolu. A tak, a ještě se dneska budu chystám ještě péct, ale teď musím ještě rychle někam odjet, něco zařídit, takže až se když tak asi vrátím. A hlavně musím mít po sobě uklidit ten bordel v ložnici, co jsem tam opět zanechala, vždycky všechno musím dát pryč a pak to musím naskládat naspátek. Moc děkuju sledujícímu, který mi napsal nějaké tipy dolů do komentářů pod ten minulý vlog. A docela mě pobavil tím, že mi psal a tím, ať vám jakoby dám třeba nějaký rady a tipy, co dělám, když se nudím. Tak jako já se úplně nenudím ve svém životě, protože chodím do práce pravidelně a nebo každý den, prostě pondělí až pátek a o víkendu úplně jako nemám čas na to se moc nudit a spíš využívám právě toho času, když nemusím nic dělat, tak abych si spíš jako odpočinula. Ale já se jako dokážu zabavit vždycky, no. Takže to vám momentálně asi nedokážu nějak poradit, protože dneska, že mám jakoby volno a
Ráno jsem byla pryč na tom nákupu, pak jsme šli s Toušem na procházku, pak jsem vařila oběd, pak jsme chvilku tady byli ještě s Honzou, než odjela na trénink. A jakmile odjela, tak jsem se šla nachystat a šla jsem natáčet to video. Teď jdu zase pryč, pak přijdu domů a budu asi pít teda. Pak budu dělat večeři, pak potřebuji začít stříhat tohle video a jako, úplně, já se úplně nenudím, no. A když vím, že třeba Honza tady není, nebo jako, že tady třeba nebude, tak to spíš využívám jakoby v ten čas pro sebe, nebo prostě na nějaký větší úklid. Přesto jakože přece jenom my úplně jakoby netrávíme spolu do 4 hodin denně, takže spíš, když pak je zase tady, tak si užíváme ten čas spolu nějak. Ale tohle mi přišlo takový jako, jakože bych vám hrozně ráda poradila, ale já prostě jako ne, no. A hlavně teď mi přijde, že ani se moc jakoby, samozřejmě jsme doma, je prostě pandemie, nemůžeme pořádně nic dělat, já tomu samozřejmě rozumím, ale jakože teď venku prostě, když je fakt krásný, tak prostě nějaká procházka a je úplně jedno kam, nemusíte chodit nikam do centra, můžete prostě, já tady jdu na pole, jako jo, jako já tady nemám nic extra, ale prostě já úplně tady tohle miluju a i když samozřejmě chodím hrozně ráda na procházky i s Honzou, tak hrozně i na procházky hrozně ráda chodím jenom s tém, protože nikdo na mě nemluví, jakoby nemusím, teď nemyslím, že jako nemyslím to špatně, já to jako samozřejmě chodím s Honzou na procházky ráda, ale já úplně toho času pro sebe moc nemám, jako v týdnu skoro vůbec a o víkendu jakoby jo, ale vždycky něco dělám, takže já si ty procházky fakt jako užívám a vždycky třeba, když se mě Honza zeptá, a mám jít s tebou? A já říkám, no nemusíš, klidně zůstaň doma. Tak fakt jako se snažím prostě vypnout a být tak jako chvilku sama se sebou, no. Já si myslím, že to je hrozně důležitý i v dnešní době, prostě když se fakt lidi doma 24 hodin denně s někým a není to úplně jako si myslím, že zdravý, no. Takže já se teda úplně nerudím, ale jdu něco dělat, takže až se bude dít něco zajímavějšího, nebo až se půjdu asi pustit do toho pečení, tak bych se vám ozvala. Já se jdu pustit do toho pečení a budu teda pít tady z téhle knižky Máme to radí zdravě. Já občas i z toho vařím a mají tam jako fajn takový jednoduchý recepty a budu teda dneska dělat, co to nechce to, tady tohle fazolový brownies. Je to fakt jako dobrý, je mi jasný, že spousta lidí si bude muset myslet, říkat k tomu svoje, ale je to fakt jako dobrota, máme to rádi a ty fazole tam upřímně vůbec jako necítíte. Takže, co k tomu budeme všechno potřebovat, jsou teda ovesné vločky, červené fazole, kypřící prášek, hořká čokoláda, vajíčka, kakao, med, kokosový mlíko a kokosový olej. Upřímně, když jsem to dělala minule, tak jsem kokosový olej neměla a dala jsem místo toho tam jednu lžíci olivového oleje a chutnalo to dost stejně. Takže pokud ho máte doma, tak si myslím, že není úplně nutnost ho pořizovat, pokud s ním pravidelně třeba nevaříte nebo ho nějak nepožíváte. Takže já se jdu do toho pustit, ale napřed se asi tady budu muset pomazlit tady s tímhle malým borštem. Co? To je uši. Dáme dobrotu? Tak pojď, dáme dobrutku. Jo, dáme nějakou ňaminku? To je uši, tak pojď. To je klobáska, dolů, pojď tady, tak. Dej mi pať. Pať, to je uši, pať. Placáka, hodně kluk, a lehnout. Ty jsi hodný, no dobrou chuť. Teď odejde, abych mu to nevzala. Jak dává vždycky ty uši od sebe, já s něho nemůžu. To je uši. Kam dáváš ty svoje uši? Je to dobrý? Ten med s kokosovým olejem si takhle rozpustím na nižším plamenu, aby to bylo takový tekutější. A tady je zbytek ingrediencí a pak do toho ještě nakrájím tu čokoládu hořkou, ale až to všechno umixuju a rozmixuju. Tak a vznikne nám z toho takováhle pěkná tyčová hmota. Já osobně za sebe tam dávám celý to balení té čokolády, prostě je to brownies. Má to být pořádně čokoládový a vůbec se toho nebojím. Takže teď to takhle jenom promíchám a dám to do trouby. Nádherně to voní. A to je hotový výsledek a je to výborný a je to vláčný. Takže to je moc dlouho nevydrží.
Dneska už máme teda neděli a já se akorát chystám s kamarádkou na procházku. A samozřejmě, no neboj, jedeš s náma, neboj. A samozřejmě jdu se Simou, takže máme venku hnusně, i když přesto včera celý den svítilo slunčko, tak prostě se to nějak asi přes noc zkazilo. Včera jsem vám nakonec neukazovala, co jsem dělala k večeři, ale dneska si to budu dělat k obědu, tak se nemusíte bát. Já jsem si nakonec včera udělala tu svoji domácí pizzu, protože jsem na ní dostala hroznou chuť. A poslední věc, nám včera od té doby, co se tady setmělo, tak nám normálně venku nesvítily lampy. Takže tady byla prostě tma jako kráva a včera jsme šli s Honzou ve dvou na venčení Teuše večer, protože já bych tam sama nešla. A jako Honzovi to taky bylo taky nepříjemný. Teď jsme šli oba dva, nakonec jakmile jsme vyšli, tak ty lampy se tak jako pomalu začínaly rožínat, ale jako je to takový divný, no když chouknete prostě ven z okna a tam je totální tma, ale fakt jako totální a prostě vůbec nevím, co bylo. Koukala jsem na stránky třeba jakoby naší tady tý čtvrtí, jestli se tady něco nestalo nebo něco. Nikdy nic nebylo, ale tak no, ty už nebo jedeš náma. No, ty už vyhlížíš tetu? A vždycky, jakmile řeknu, že někdo má přijet nebo že někam jedeme s někým, tak ten už pak běží k oknu a už jako čeká. Ale včas jsem si říkala, že bych vám ukázala, co si beru na sebe. Tak já se napřed obleču a pak vám to ukážu. Tak a mám na sobě tady ten klasický svetřík z Another Stories a pod tím mám akorát bílý triko. Tady ty moje džíny černý ze Zary. Na to si beru tady tenhle kabátek z taky Zary podle mě. A ten mám teda novej. Pak tady mám ty klasické své tenisky, protože už prostě venku není minus 10. A už jsem hrozně nedočkavá, takže prostě si je dneska beru a je mi jedno, jestli budu mrznout nebo nebudu. A pak k tomu mám tady tu kabelku, myslím, že z Manga, ale už mám fakt jako dlouho. Ještě jako mám, zkusím najít nějakou podobnou, ale potřebuji dneska větší kabelku, protože sebou beru tady toho malého špunta. A musím tam mu dát nějaké jeho věci a chci být v klidu, nechci prostě to mít poházený po kapsách a tak, takže to je můj dnešní outfit. No nic, my jdeme už pomalu ven, protože ten bude potřebovat ještě čůrat a aspoň budem takhle hotový venku. Víte uši? Tejo? Jo. Nezájem? No a venku je prostě takhle, no. Ale víte co? Mě už to prostě s tou Simou jako nedokáže překvapit. Protože já nevím, kdy jsme naposledy měli spolu hezký počasí, ale důležitý je, že venku neprší, takže to nějak zvládneme. Ještě přemýšlím o šále, ale asi si ji vezmu do auta a při nejhorším si ji pak navleču na sebe, kdyby bylo hnusně. A ještě si asi vezmu brýle, i když to asi jako nebudu dneska potřebovat, ale tak jako budu jí mít sebou. No už jedem. No. To je uši. Tak co, jdeme se oblíct? Teušovi teda dneska nebudu dávat vestu, protože tam není taková zima a zbytečně by se v ní zapařoval, kdyby to někoho zajímalo. Tak jdeme, pojď. Tak se uvidíme na nějakém kafíčku. Tak na tohle jsem se těšila celý týden. Chceš, že Honza, ty taky nic neřekneš, viď? Jo. Pro Teuše. To není pro Teuše. Já si ji vezmu, tu volíznu tam. Jdu. Přijdu jak blogerka. Musela jsem to stopnout. Kvůli těm lidem. Tak my máme akorát po procházce v Grébovce. To se rýmuje.
procházce Grébovce a jsme vymrzlí a to už mi tady teď vyhodil na minu a půjdeme si asi ještě někam pro kafičko nebo pro čajík, pro kafičko a půjdeme do takový tý hezký hrozně půjdeme do takový tý hrozně pěkný kavárničky, nevím jak se to jmenuje, coffee truck si mají znalec, já nejsem. A pak asi pojedeme pomaličku domů. Ale podle mě jsme byli celá dlouho jsme se procházeli. Tak hoďku, no. Ty krása. To už bude 12. To víc než hoďku. To jsme přijeli tak o půl. Takže půjdeme asi pomaličku pak do auta. A asi si dám doma vanu. Jako není mi zima, ale... Teď už, jak, když se rozejdeš, tak ti není zima. Ale jak jsme čekali na to kafe, tak mi byla zima venku. Není to vůči, není to jo. Ale... Se Simou to nikdy nebude hezký, že jo? Mě prostě vždycky tady bude nějak bošklivo, ale je to fajn se projít. Taková nedelní pocházka. Tak my si tady chvilku sednem, gecnem tady na lavičce proti zákoně a vyrazíme. A tady toho pejska jsme dneska už potkali asi po pátý a to už furt na ně musí koukat. To je prostě boost, opravdu. Já už jsem doma, tak se jdu vrhnout do toho obídku, co jsem teda chtěla včera si dělat k večeři, ale nějak mi to nevyšlo. Takže si budu dělat takovou hodně poctivou zeleninovou polívku. A je to taková prostě moje rychlovka, když nevím co, jsem doma sama. A nechce se mi vařit nic složitýho. Takže jsem si tady osmahla zatím cibulku a budu do toho teď přidávat květák, brokolici, mrkev a brambory. Já mám možná trošku zamlžený. No to lepší. Protože mám trošku zmrzlý foťák z toho venku. A ještě to pak dovrším červenou čočkou, co tam budu teda dávat až naposledy, protože ta je uvařená docela rychle. Ale tak jako pěkně to, tu polivku tak jakoby dosladí, takže to tam budu pak dávat jako poslední a akorát to pak jenom osolím a opepřím a trošku to možná rozmixu, aby byla taková hustší, ale už se na ní hrozně těším. No a Teoušek je z naší procházky úplně vyřízený, viď? Jak má popřený to kovatu a ten pelíšek. Tak to je tak na 3 hodinky, řekni šlofik, viď? Bohužel jsem zjistila, že červenou čočku nemám. Takže jsem si to akorát osolila a opopřila. Trošku jsem to rozmixovala, aby ta zelenina byla taková trošku menší, co se týče té brokolice a květáků. A už se jdu na to vrhnout, protože mám obrovský hlad a vypadá to naprosto výborně, je to jednoduchý, rychlý a nezabere vám to vůbec moc času, protože to vlastně jenom vaříte a nemusíte s tím nic dělat, kromě krájí. Takže já se jdu do toho pustit. A k tomu klasický fotbal. No jo, no. Přítelkyně fotbalisty, co bych tomu jako měla dodat, no. Prostě... Musíme je podporovat, kluky. A to už jak tady teď ucedil moji polívku, takže tak, ale jenom se protahuje pro dvouka malej. Teuši? Tejo? Je táta v televizi? Je v televizi, vy teďka řekni. No tak je tohle normální. Teuši, co tady děláš? Takže my takhle spolu koukáme na fotbal, řekni. To už by to je tady úplně jedno, ale ten je tady úplně vyvalený. No jo. No jo. Jo, tak ty už jdeš pryč, jo? Já vždycky, jakmile vytáhnu kameru, tak Frade prostě odejde. Prej, nenatáčej mě. Tak Bohemka kope penaltu. Tak doufám, že jí dají, kluci.
To asi nikdo nečeká teď, že to odpíská ten frér. Mě opět buší srdce vždycky, když to mají kopat. Pojďte, pojďte, pojďte. Ty vole, pojď. Ty vole. To pro dnešek zatím asi bude všechno. Kluci bohužel prohráli. Takže nevím, jestli upřímně budu něco natáčet, až Honza přijede, protože asi nebude úplně mít nejveselější náladu, ale je to prostě jenom fotbal, ale musíme brát, že to je jeho povolání a samozřejmě i oni můžou být z toho špatný. A takže nevím, no a teď mi hlavně tady bliká baterka, takže asi jdu nabít baterku a jakmile bude něco zajímavějšího, tak bych se vám ozvala. Dneska už máme teda pondělí a já jsem dneska ještě nic natáčela, ale jdu se teď akorát vrhnout do uklízení koupelen, protože jsem to jaksi o víkendu nezvládla, ale chci to udělat teď, prostě máme čisto. No a včera jsem už nic natáčela, protože jsme nějak byli s Teušem po té procházce úplně vyřízený a upřímně jsme tak jako lehce vytuhli na gauči. Já vám sem když tak dám nějak fotku, protože to už mi ležel v klíně, takže jsem ani nemohla odejít, nebo nechtěla jsem odejít, abych ho nezbudila. Takže se už pak nedělala ani nic zajímavého. Ale teď se jdu vrhnout do toho uklízení těch koupelen. My teda tu druhou úplně jako moc nepoužíváme, tam třeba jako upřímně jsme třeba jednou jako za 14 dní, ale protože jsme byli zvyklí, že to máme spolubydlícího, tak nejsme nějak naučený do té koupelny moc chodit, ale už to tam potřebuje taky vydrhnout. Tak udělám tu naši klasickou, tu menší a ještě dám asi vyprat prostěradlo, protože mi přijde vždycky zabere na sušáku jako nejvíc místa. Když teď nepotřebuji nic jako prát urgentně, tak si aspoň vyperu to a pak se půjdu pustit do vaření, protože dneska dělám dvě jídla. Zítra na oběd nám do práce a dneska na véču nám. Nevím ještě dneska, co budu vařit moc. Vím, že budu dělat dneska pad thai na zítra do té práce, protože mám konečně tu rybí omáčku, tak už se na to těším. Ale nevím, co ještě budu dělat nám, to ještě musím nějak vymyslet, nebo se ptat Honzy, co má chuť. No, ale jdu na ty koupelny. Když jsem v té koupelně, tak jsem vám chtěla říct něco o dvou produktech, které teď používám. Tady ten jste podle mě už u mě viděli v nějakém mini haulu ve vlogu. Je to tady ten toner od Caudalie a musím říct, že jsem s ním fakt jako spokojená. Já mám totiž T-zónu jako masnou, hodně masnou. Používám ho teda každý večer a vidím v tom rozdíl. Ono upřímně bych ho měla používat i každý ráno, ale prostě někdy v tom týdnu, jak jsem ráno ještě dost jako rozespala, tak zapomenu, ale určitě doporučuji, jenom bych si dávala pozor na tu vůni, je docela aromatická, taková hodně bylinková, na to já úplně nejsem zvyklá, ale určitě bych doporučila, je to fajn, fakt jako fajn produkt a na tu masnější pleť je úplně ideální. A jako druhý produkt, teda taky od Caudalie, bych doporučila tady ten peeling, jenom je fakt jako intenzivní, já jsem z toho byla docela překvapená a je vidět, že částičky, co tam jsou, ty malé, jsou fakt jako účinné, protože jsem upřímně po prvních dvou použití měla docela zarudlej obličej, ale je pak jako fakt vidět, že to něco s váma dělá, že jsem fakt měla jako upřímně obličej trošku jak dětskou prdýlku, úplně takovou vyhlazenou. Takže bych to určitě doporučila. Používám to teda dvakrát týdně a většinou si to snažím používat nějak v průběhu týdne, tak cca podle mě středa, čtvrtek. A pak vždycky v neděli večer, ať si tak jako připravím tu pleť na ten týdenní make-up. Brácha mi teď donesl dezertík, co dělal teď s mamkou večer. To bude asi takový ten lava cake, tak se ho asi dáme až po večeři. Tak a nám jsem vymyslela dneska takový sendviče, já tam mám teda avokádu s trošku majonézy, salát, kuřecí maso a cheddar. Honzo má teda dva a má teda k tomu ještě sherry rajčátka a místo toho avokáda jsem mu tam dávala barbecue omáčku, protože avokádo úplně nemusí.
Ale myslím, že to vypadá hezky a je to prostě rychlovka a už jsem nevěděla, co dneska mám vařit upřímně. Z tohohle teda vlogu všechno, ale ještě jsem vám chtěla říct dvě věci. A první věc je, že jsem teď koukala o víkendu na film se Zakem Efronem a jmenuje se to, nebo takhle, je mi jasný, že ten film asi už všichni jako viděli a já jsem ten poslední člověk, který ho ještě neviděl, protože už je poměrně starý, já myslím, že vyšel minulý rok nebo rok předtím, ale jmenuje se to Extremely Wicked, Shocking, Evil and Vile. Tak myslím, že ten název jako popisuje ten film, jakože to bylo takový jako fakt jako šokující a samozřejmě jsme asi všichni, nebo jakože jsem asi čekala, jak to dopadne, ale jako fakt hustý, takže určitě doporučuji se na to podívat. Je to teda na Netflixu. Jestli něco slyšíte, tak jsem to už vydala kostičku, takže tady jsou slyšet takový zvláštní zvuky, ale to je když tak on. A ta druhá věc, co jsem vám chtěla říct, že jsem teď rozkoukala nový seriál na Netflixu, jsem podle mě v třetím dílu. Nevím, jestli to by mít jako víc řad, ale zatím to má teda jednu řadu, je to z roku 2020. A jmenuje se to teda Vraždy z Valhalle. A je to o detektivovi s pohnutou minulostí, vracící se do rodného Islandu, aby pomohlo zapálené policistce dopadnout seriového vraha spojeného se záhadnou fotografií. A já na to teda koukám v islandštině, jak jako skoro všechny seriály koukám v originále, takže prostě jako fakt musím dávat bacha, protože jako samozřejmě nemám islandsky, že jo? Ale je to zajímavý a já mám hrozně ráda tady tyhle typy těch seriálů, takže to určitě doporučuji. A vlastně mi teď došlo, že čtu teď i knížku, která je taky z Islandu, takže to je takový jako vtipný, že koukám na seriál, který jakoby je z Islandu a čtu knížku, která je taky z Islandu, no, tak to je takový jako taková zajímavostka. Samozřejmě, to už musí být u všeho, viď? Teuši, rozloučí se? Tak běž. Já bych se teda s váma rozloučila. Doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Budu moc ráda, když mě začnete odebírat na Instagramu, popřípadě tady dole na YouTube, moc tím podpoříte můj kanál a takhle vám aspoň neunikne žádné nové video a uvidíme se brzo u dalšího. Tak pa!